sestry a bratři legionáři, dělostřelci, dámy a pánové, vážení hosté. Před 95 lety nestál v těchto místech žádný pomník. Přesto tady bylo pořádně rušno. Zatímco nově vzniklá republika byla ještě v euforii z konce války a osamostatnění, v těchto místech se bojovalo. Proč? Protože se našli lidé, kterým nestačilo, jak válka skončila, oslepila je možnost přivlastnit si neprávem území, když odedávna bylo součástí Slezska a po dlouhá staletí náleželo k zemi formy české. Těmto lidem nešlo o obyčejné obyvatele těchto končin, šlo jim o moc. Diktátoři a obratní manipulátoři radí využívají chudoby, bezmoci a sociálních problémů k tomu, aby za sliby prosperity a lepšího života zneužili ke svým plánům obyvatele oblasti, kde není jednoduchý život. Ve své chtivosti jdou tak daleko, že jim nezáleží na životech a jsou schopni vyzvat v boji i děti. Раппорачите. Новое.